Ruch velkoměsta vyměnili za život na venkově manželé Alena a Karel Dvořákovi. Přestože za mlada nechovali domácí zvířata, nyní svůj veškerý čas věnují kozám. Spolu s desítkami růženek, lís, barborek a matějů žijí v malé obci Horní Podluží v Lužických horách v České republice. No, já jsem holka ze Žižkova. Z Prahy. A vlastně jsem od malička vyrůstala v hospodě. Jsem malá žižkovská žabka. No a když už mě bylo těch 44, že jo, tak jsem jela na chalupu si léčit plíce. No abych tady nebyla jen tak nadarmo, no tak byly králíčky, slepičky, pejsek a v srpnu přišel pán, nabízel tady kozu a já můžu se jít kouknout, já ji viděla jenom z vlaku. No tak jsem se šla kouknout a takhle to skončilo. Koza měla děti, ty měly zase děti, nám to bylo líto, už jich bylo 5, nám to bylo líto, bylo jich 9, 12, 19, 22, 40. Já jsem udělal úplně něco jiného, já jsem vlastně úředník, dá se říct, nebo respektive obchodník, jo. Ale v podstatě od té doby, co žena chová kozy, tak jsem sem na ty víkendy jezdil, jo? A teď 5 let už jsem vlastně tady v důchodu, takže v podstatě ze začátku nás to chytlo oba dva, jo? Protože přece jenom, já jsem sice z vesnice, ale v podstatě jsme měli akorát psa, jo? A nějaký slepice, jinak kozu nikdy. A žena je rodilá pašečka, jo? Tak kozu viděla akorát z laku. Přece jenom je to jakýsi návrh k přírodě, jo? Člověk v tom schonu, který absolvoval za ty léta toho úředničení a vůbec toho života v Praze, že jo, tak přece jenom potřebuje trochu relaxace a dá se říct takový toho porozumění se zvířaty. Mají se tu u nás dobře. Samozřejmě i nějaký ty pamlsky se jim dávají, pamlsky jako ve formě tvrdého chleba. Takže koza je schopná za tvrdý chleba jít kraj světa. Tak dámy. No holky moje, holky, honem. Kde jste? S každou kozou prožíváte určité její problémy, její porody, její trable, každá má nějaký osud. No, jsou to takové děti naše, no. Protože děti už máme veliký, že jo, já mám 40letý syny, takže teď mám takovýhle kozí děti, no. Tak mi tady říkají kozí bábo, mě to vůbec nevadí. No, sama pusa, sama pusinka. No jo, no to je dobrota, no ta vaše bába kozí, no to vaše bába kozí. Děti jsou kůzlata pro nás, jo. Holky jsou, to jsou prostě kamarádky a když jsou kůzlata, říká, tak máme děti zase nějaký, jdeme se podívat za dětma, no, nakrmíme děti, tamhle jsou nahoře, že jo, kůzlata. Dostanou šrot a ovesný očky a syrovátku. Tím, že vlastně já sem chodím je krmit, jo, tak už vědí, že teda když jdu a len jsou kýbl, takže běžej. Oni jsou třeba tady volně se pasou a já vyjdu s kýblem a oni už běžej. Vždycky říká, holky, kdo tam bude první? Oni už čekají, už se těšej. Na snídani? Tak pojďte. Honem, kdo tam bude první? Dostávají dvakrát denně, ráno a večer, jo. To je bez toho, vlastně oni nejdou spát, už se těší večer, kolem tý 7 hodin už pomykávají, už vlastně od těch 6 hodin už jsou netrpěliví. Je to ječný šrot a mačkaný oves, jako ovesní vločky to vypadá, jo. Takže to je prostě pro mladý, pro mládež, no, aby lepší rostly a aby byly živější. Tady vidíte, že jim to chutná, takže je to osvědčený a teď v poslední době asi 2 roky zkoušíme jim dávat syrovátku a ta jim taky strašně chutná. To je opravdu dobrý, jak pro lidi, tak i pro zvířata. Chutná jim to, protože je to trošičku nakyslý a je to úžasně zdravý teda. My samozřejmě to pijeme taky, jo. Teď jsme vyřídili mladý, no a
Půjdeme si pro dospěláky, pro dojenice. Nástup. Jdem. A jsou dojnice. Jo, od těch získáváme mléko, a abychom mohli vyrábět sýr. Tak děvčata, jdeme. Tak jdeme. Stádo bílých koz krátkosrstých a několik málo hnědých dává rodinné farmě Žofín desítky litrů mléka denně. Jeho pravidelné pití působí příznivě na lidské zdraví. Zvyšuje imunitu, upravuje střevní mikroflóru, pomáhá při léčení alergií a také astmatu. Vše však začíná pravidelným ranním dojením. Tady vlastně na tom dvorečku se soustředí, jo, a tady čekají, až na ně přijde řada. Jo, já je vyvolávám, nebo některý už dokonce chodí sami. Lída, Mína, Jaruška, pojďte. Pojď, z kořice, pojď. No, pojď. Utíkejte, holky. Běžte. No, neboj se, šup. Nástup, jdeme. Tak dámy, upevte se. Jdeme. Teď je zhruba 7.15, máme tady 26, v podstatě 26 koz, s tím, že se jich dojí jenom 23, protože 3 se nedojí. A obvykle teda se soustředují tady na dvorečku a tady čekají, až teda na ně přijde řada. Tam je to připravený, jenom teda se musí dát pokyn, aby mohli nastoupit jedna po druhé pěkně přes porodnici až na dojící stroj. Teď nastává čas dojení, takže první jde Lída. Ta už ví, kam má jít. Tak už jdeš. Naskočí si nahoru, strčí hlavu, tam má žrádlo, zaklapneme, aby se nám nemohla hejbat. No a teď teda nastává čas dojení, takže nejdříve. Teplou vodou se vysvětlím. Se prohlídne, kdyby náhodou byl někde nějaké klíště. Teď se utříkne první mlíčko do testéru, tady na tom se uvidím, jestli to mlíko je v pořádku. Jo. Dobrý, vlastně není. Když koza vlastně nosí, na rozdíl od krávy, nosí mlíko až dole v cecku celý den, takže to vlastně se musí odstříknout. To dostávají kočičky naše, anebo teda králičci. Teď zapneme mašinku. Kozy se dojí dvakrát denně, ráno a večer. A zhruba tak od toho litru až do litra a půl, některý dávají i dva litry teda na jedno nadojení. To jsou ty lepší kozy. Záleží to i samozřejmě na období a na pastvě. Když je dobrá pasta, tak je víc mlíka, jo? Když je špatná pasta, no když naopak třeba je vedro, tak oni se nepasou, oni ležejí a nechce se jim. Takže v podstatě se začínají pást až večer, když je chládek. Dojí se do nerezové konve. Nerezová konve vlastně stojí ještě ve vodě a pustí se voda, ta obtéká studená voda, chladí se. Jednak teda proto, aby to mlíko, které se potom posléze přelivá do ledničky, tak aby tam nebyly. Pro tu ledničku šok takový teplotní. Tento mlíko má zhruba 35-36 stupňů při nadojení. A navíc ještě tím, že se chladí okamžitě, tak se zamezí růst bakterií.